Ahoj děti! Na straně nadepsané hvězdička 5 pokračujeme druhým cvičením. Zadání zní: říkej a přečti. Tak mi řekněte, co je na tomto obrázku. Mhm. Slovo rozdělte na slabiky a přečtěte první slabiku. Přečetli jste ze jako zelí. Budeme pokračovat stejným způsobem. Obrázek. Slovo rozdělit na slabiky a první slabika. Ry jako rybís. Slovo. První slabika. Ko jako kolo. Výborně, jde vám to. Šá. Jako šála. Tak, už jste to udělali sami. Dá jako dárek. Rozděl na slabiky. A první slabika. Ki jako kytara. Výborně, tak si ještě slabiky přečteme jednou. Z, ko, dá, ry, šá, ky. Výborně, krátké cvičení, taková příprava před důkladným procvičením slabik. Jdeme na to ve třetím cvičení.